Vizuální design ze Španělska, Francie či Belgie. Chytrá řešení a maximální úspora místa. A v srpnu limitovaná edice dětských pokojů s komodou nebo policejní zdrojem. Inspirujte se na našem webu. Nábytek Aldo. Nábytek, který mi rozumí. www.nabytek-aldo.cz 36. Mezinárodní horolezecký filmový festival Teplice nad Metlí. Čekají vás outdoorové filmy z celého světa. Přednášky, koncerty, vypsané fixy, fast food orchestra a dalších.